Ukaž si tom slovo, vole. To je dobrá, vole. To je není úplně vykontrolovaná. Mohli jít zprostřed, to je dobrá. No věčně, piče, to je nevěrný. Jdi do piče, vole. Kuba krají cibuli. Nejlépe na půlky. Kubo, usmej se do kamery. Čeží spát. Jak mi vaří voda. Kurva, já to podávám. Debilu, vole. To je druhé nejlepší video. Až po Roďanovi. Roďan. Jo, přesně. Tušil jsem, jaký máš na to názor. Dobré. Už se otáčím. Do kuchyňky naše. A končí to záběrem na Milánka.